Hoši, v dnešním videu si zase po rané z dlouhý době zahrajeme to nebo to. Nebo co bys radši, nebo would you rather, nevím jak se to říká anglicky, nemluvím už anglicky nikdy kam. Takže mi tam ze začátku hoď brácho like a odběr a pojďme se na to podívat. Dobře, první věc tady mám kámo, jestli bych měl radši králíka nebo morče kámo, jakoby upřímně vůbec nevím. Jako já jsem ani jedno neměl, takže vůbec nevím, co je lepší, co je horší, kámo, já nevím, řekněme třeba králíka, víš co. Jo, já bych chtěl králíka, protože bych se víš co, vyžral bych si ho a pak bych si to dal kurva na smetaně, vole, se svíčkovou, brácho, do hajzlu. A vidím, že 69% lidí přemýšlí stejně. Ty hovado, jedno špinavý. USA nebo Velká Británie, kámo, za mě asi lepší USA, brácho. Come on, England. Nemít oko, nemít nos, tak to je jako spíš asi nebýt nos, ne? Že když by mi někdo vzal nos, tak furt budu mít díry a furt budu moc dejchat, brácho, takže kámo, jakoby spíš nos a já chci vidět dvouma očima, já chci vidět, vole, v tom 4K. Chodit s holkou, co vypadá na 20, ale její 12, no tak to je v dnešní době už docela realita, jako tohle. Chodit s holkou, co vypadá na 12, ale její 20, tak kurva, teď se musím do hajzlu rozmyslet, co odpovím, protože za obě dvě tady ty odpovědi budu za pedofila, kámo, rané za pedofila, ale jako asi jako, co vypadá na 12 a 20, no, jako ty vole, furt jako je plnoletá aspoň, ty vole, víš co. Je to pedofil. To je v píči, já budu zase úplně za pedofila, vole, že se mi líbí ty vole 12letý holky, ty vole, do píči, vole. Není to pravda, vole, musel jsem odpovědět, jinak bych cípnul, kdybych neodpověděl, tak bych cípnul, tak jsem odpověděl takhle, brácho. Sníz hovno, ale až ho sníš, budeš mít jídlo zdarma, celý svůj život jíst jenom jedno jídlo. No tak to se na mě vyhecuju, zažeru hovno a pak budu mít všechno zdarma, jako to je jasný, kámo. Jako za takovouhle nabídku potom všechno jídlo zdarma, jako zežrat prostě hovno, to hecnu, kámo, to hecnu, vole. Ty hovado, jedno špinavý. To se ožeru, spálím, svetuju a hovno bude mě do 5 vteřiny, Ježíši Kriste, co mi to zase napadlo, hoši, neposlouchejte mě, já už dneska nemluvím. Být bohatý a nemít kamarády, být chudý a mít kamarády. Tohle je hodně těžká otázka, hodně těžká, já nemám kamarády, jak jsem píči, ne, si dám srandu. Tyve, každý člověk chce být bohatý a každý chce mít kamarády, co si budem, ale jako já si dám spíš kámo, ať mám nějaký kámoše, no, ať mám feláky, vole. To si myslím, že je jako lepší, vole. Být bohatý a ležit jen 20 roků, být chudobný a ležit 80 roků. Tak to je asi jednoduchý. Tady to nemusím ani víc komentovat. Umět všemi jazyky světa, ale být chudý. Neumět všemi jazyky, ale být bohatý. Tak já třeba neumím jako všemi jazyky, víš co, takže mě to je jedno, já umím něco anglicky a vole, spíš jsem rád, že umím česky, vole. Změnit se na někoho jiného, zůstat sám sebou. Tak zůstat sám sebou, kámo, jako tak to je jasný, víš co. Mít alergii na maso, nebo mít alergii na sýr, kámo. Hej, ani jedno, kámo, ani jedno. Mám rád sýr, mám rád maso, kámo, takže hoší. Ty já dám asi sýr, kámo. I když, tyva jo, kámo, dám asi sýr, ty vole. Takže ono jako, když nebudeš rád maso, tak jsi docela v hajzlu, protože vole, v mase jsou, víš co, ty látky, které potřebuješ jako do svalu a já nevím, do kostí, víš co, a do takových věcí. A když budeš žrát jenom sýr, tak v tom, vole, nic moc není, víš co, takže. Takže vole, spíš mít alergii na sýr, brácho. Maso, masíčko. Masíčko masivní. Vodka nebo pálenka, tady je to naprosto jednoduchý, pálenka, kámo, nemám rád vodku, kámo, nemůžu pít vodku, ty mě to nechutná, za prvý mi to nechutná a za druhý, jakmile si dám vodku, tak kámo, už můžeš vědět, že ten večer bude zle. Že bude zle prostě. Mě se nadavuje. Brunetky, blondýnky, kámo. No. Hej, kámo, tady to nevím. Mě třeba jako je úplně jedno, jaký má holka vlasy, víc co? Mě to je jako úplně jedno. Mě zajímá, jaká je uvnitř. Ne, jestli dám prdel, hoší, to mi vůbec nezajímá, kámo. Ale tohle nevím, kámo. Ale jako asi dám tohle, vole. Jako asi jako, počkej, hádám správně, že brunetky jsou s hnědejma vlasama, vole. Hádám správně. No, prostě hnědý vlasy, dobře. No, asi lepší, ale jako nevadí mi, jako tady ty blond vlasy, kámo, nevím, ani mi nevadí, kdyby měla Mařka modrý vlasy, nebo šedý, vole, mi to je jedno, víc. Prsa nebo zadek, jako na mě, jestli jsou lepší prsa nebo zadek, to nevím. Ty jsi takový kreten, ty vole. Ale když to budu brát tak jako obecně, tak kámo, takhle, nebudu se dál vyjadřovat. Zabít svého velmi roztomilého pejska, zabít svého nejlepšího kámoše, ty píčo, no, kámo, no, tak ty vole, jako toho pejska bych asi přežil víc, no. To bych asi přežil víc, no. A tak ono bych ho zabil a pak bych si koupil dalšího, třeba ještě víc roztomilýho pejska. Ty vole, naschle, jsem to vyřešil, nejchytřejší youtuber, kámo, tady víc co. Tak určitě. Mít samé jedničky, mít samé pětky, neboli šprt a hlupák. Ta červená odpověď na mě hodně sedí, to i jsem docela hlupák, vole, jsem docela tupec, vole. Ale jako tak, jako asi, ty vole, mít samý jedničky, víc co, ty vole, kdo by měl dobrovolně samý pětky, víc co, jako kurva, debilové, víc co. Být neznámý, ale po smrti se stát známým, být slavný teď, ale po smrti zůstat nezapomenutým. Po smrti zůstat zapomenutým. Let's go,
kámo. Jazyk kolem jak hajzl, hoší, nedělá mi to problém. Asi budu slavnej teď, kámo, a po smrti, vole, zůstanu nezapomenutý. Mě se někdo pamatovat nebude, vole, když mám píči. Celý život pít jen alkoholické nápoje, celý život pít jen energetické nápoje. Hele, to na mě docela sedí, to docela, jakoby, toto praktikuju, ty to, no, to není moc hoší tomu, k tomu, jako ke chlubení, ale když budu pít energické nápoje, tak kámo mi pukne srdce, dostanu infarkt nahned, kámo. A když budu pít alkoholický, tak se stane možná opět to samý, ještě budu mít píči játra, ale dám spíš jako chlast, no, jako ty vole. Protože přeci jenom jako si myslím, že na alkoholu přežiješ díl, jak na energetických nápojích, kámo. Podvědol svoju frajerku a cítil by si se do konce svojho života. Ty vole, prostě podvedl bys svoji frajerku a cítil bys do konce života vinu, anebo podvedla by tě frajerka a byl by si do konce života smutný. To je docela těžká věc, obzvlášť jako pro mě, protože já absolutně nesnáším tady to podvádění a tady ty mrtky, víš co? Ale zároveň, kámo, nechci být úplně troska do konce života, víš co, jako smutná, ty vole, to kámo, tohle bych asi jako víc jako zkousnul, no. Mít počítač, ale nikdy nemít sex. Nebýt počítač, ale sex, když se ti bude chtít. Budu vyplývat se současné situace. Tak to, na počítači aspoň můžu dělat videa, kámo, to druhý nepotřebuju. Mít neomezené data v mobilu, být neomezenou baterii v mobilu, kámo, data v mobilu, ty vole, protože to mi zase nedělá úplně problém si ten telefon nabít, víš co. Volno v pátek, volno v pondělí, volno v pátek, protože bych se ve čtvrtek ožral, v pátek znova, v sobotu znova a v neděli taky. Ne, ale spíš, kámo, v pátek mi přijde jako lepší než, vole, v neděli, nebo v pondělí, ty vole, mi přijde lepší. Let's play nebo vlogy, ty vole, no, budu to brát jako z tvůrčího hlediska, ok? Let's play se mi natáčí dobře, vlogy jsem nikdy nedělal, ale věřím, že by se mi asi taky natáčely dobře, ale když bych to měl jako z diváckého hlediska, tak mě baví asi víc jako vlogy než let's play. Kdybych byl mladší, tak řeknu, kámo, let's play, ale teď řeknu, kámo, vlogy. Mít poničený luxusní auto, mít nový hnusný auto. A teď jakoby, ale teď, jako co je bráno jako hnusný auto, víš co, ty vole, jakoby, když bych měl mít nový hnusný auto a někdo bere třeba, nevím, hnusný auto, kámo, v oktávku, tak kámo, vole, hnusný auto, vole, naschle, víš co. Mě nechceš úplně jezdit v nabouraném Lamborghini, no, to úplně jako není dobrý flex. No to asi jako ne. Jestli bych radši umrznul nebo uhořel, kámo. Hej, ty vole, kámo, nevím, ty vole. Jakoby já jsem člověk, který nesnáší zimu a jako určitě bych asi nechtěl umrznout, takže dám asi uhořet. A na druhou stranu, když uhoříš, já jsem teď viděl nějaký fun fact, že prostě jakoby ty dřív než uhoříš, tak jakoby se dřív jako otrávíš tím kouřem, víš co, tím, nebo těma plynama, tím kouřem, víš co, co jde z toho ohně, se dřív otrávíš, než kámo, než prostě víš co, bys jako uhořel, bys chytnul a hořel bys, víš co. Takže bych asi jako, bych uhořel, vole, na tom, vole, na tom, jak se tomu říká, vole, na hranici, vole. Hrát do konce života Minecraft nebo nepoužívat elektrické věci, tak to budu hrát Minecraft, kámo, do smrti, do konce života, víš co. Schopnost být neviditelný nebo schopnost létání, kámo, neviditelný, já bych chtěl být neviditelný jak zmrt, kámo, bych vás všechny chodil, kámo, stalkovat, víš co, úplně ready, vole. Ulice nebo ordinace. Jo, počkej, jo, to jsou seriály, ok, to jsou seriály, já myslel jako ulice, vole, jako ulice, chápeš, prostě lifestyle ulice, vole, jako bezdomovci, víš co. Kámo, nevím, ani jedno, nechci ani jedno, ale ty vole, já nevím, co je lepší, kámo, já nevím, asi tohle, vole, nebo já nevím, kurva. Ordinace v růžové zahradě, na piču, tam umírají lidi, vole, to mi nebaví. Být nejbohatší na světě, ale nikdy nemat přítelku, prostě nemít přítelkyni a být chudobný a mít vernou přítelkyni až do konce života. Já takhle bez tak jednu skončím. Nebudeme se k tomu vyjadřovat, prostě jsem to zaklik jsem to a jdeme dál. Říkat pravdu a ostatní si budou myslet, že lžeš, nebo říkat lež a ostatní si budou myslet, že říkáš pravdu. Oči, tady to první, to seriózně s tím se potýkám já, kámo. Já ačkoliv se snažím co nejvíc říkat pravdu, všichni si stejně myslí, že kecám, že si dělám prdel, víš to, že prostě lžu. A vol to tak prostě není, mě prostě nikdo nevěří, kámo, já nevím, mě prostě nikdo tady, kámo, nevěří, víš co, na světě, nevím proč, kámo, nevím, ale ty vole. A asi budu, kámo, tady to, já se budu držet toho, vole, co mě trápí celý život, vole. Cestovat do budoucnosti nebo do minulosti, kámo, jakoby asi do budoucnosti, kámo. Prostě proč bych cestoval do minulosti, teď mi přijde jako, jo, počkej, ale počkej. Já jsem to blbě pochopil. Cestovat do budoucnosti se myslí jako všeobecně, kámo, jakoby do budoucnosti lidstva.
a do minulosti, chápeš, lidstva, třeba do středověku nebo nevím, k neandrtálcům, vole. A já jsem to pochopil jako svoji minulost a svoji budoucnost, ty vole. Ale jako, ale stejně bych asi cestoval radši do budoucnosti. Bych, vole, přišel někam, kámo, mezi nějaký rytíře, ty vole, všichni by si mysleli, vole, že jsem nějaký mimozemšťan, vole, by mě popravili hned, kámo. Ježišmarja, rum nebo vodka, ani jedno nemám rád, kámo, ani jedno, ty vole, ani jedno, ale jakoby upřímně, když se koupí nějaký drahej rum, nějaký drahej fakt, tak ten dokáže být nějaký dobrý, vole. Ale jako jak říkám, ani jedno, kámo. Tady ty levný alkoholy, kámo, nesnáším to. Dobře, dámy a pánové, já bych dal poslední otázku tady toho videa, tady toho dnešního večera. Být antisociální genius, anebo být populární, ale hloupý. Hoši, tady asi není potřeba nic k tomu říkat. To, co už jsem teď. Jako nechci říkat, že jsem úplně populární, jo, to zase úplně nejsem, jo. Ale jakoby, tak jako trošku pár lidí mě zná, víš co? Ne moc, ale pár, jo. A tupej jsem úplně jak zmrt, kámo, takže brácho, to si myslím, že na mě sedí jak hajzl. Dobře, dámy a pánové, toto je všechno pro toto video, kámo, doufám, že se vám toto video líbilo, doufám, že jste se třeba pobavili, doufám, že jste se třeba dozvěděli o mě něco novýho, víš co, já doufám, že se vám to líbilo, dejte mi like, dejte mi subscribe, mějte se hezky, šukejte secky, vole, jděte si taky zahrát tady, vole, to nebo to, a já, hoši, já jdu na výlet do budoucnosti, takže se tu mějte hezky a šukejte secky, vole, naschledanou.